V minulém videu jsem vám slíbil nějaký konkrétní příklad binomické rovnice, takže se zkusme podívat, jestli dokážeme vyřešit toto. X na třetí plus 8i se rovná 0. Tak, napřed to převedeme do toho tvaru, abychom viděli, co tady z čeho odmocniny zjišťujeme. Převedeme prostě 8i na druhou stranu, takže x na třetí se rovná méně 8i. Odečetli jsme od obou stran rovnice 8i. No, fajn. Teďka potřebujeme ale z tohoto čísla dostat, které je v algebraickém tvaru, tak ho dostat na tvar goniometrický. Tak absolutní hodnota je evidentně 8. Absolutní hodnota je 8. No a teď potřebujeme ještě tu část, ve které tedy figuruje ten úhel. A my, když se to zakreslíte, když se podíváte, jak to vypadá, jak by to vypadalo v rovině Gaussově, tak máme, on to tedy není, neleží na jednotkové kružnice, ten poloměr tady by byl, poloměr toho čísla je, teda poloměr té kružnice, na které by číslo 8i leželo, je 8 samozřejmě. No ale důležité je, teda méně 8i, důležitý je ten úhel a méně i je na imaginární ose a to směrem dolů do těch záporných čísel samozřejmě. Takže tady by bylo, tady někde máme méně 8i, řekněme. Tak. Tady jsem nenakreslil, tady máme samozřejmě reálnou osu a tady imaginární. Tak. Takže důležité je to, že ten úhel je 3 poloviny pi. No. A to ostatně bychom aj zjistili, kdybychom počítali standardně, když to takhle není vidět hnedka, jako tady, tak samozřejmě můžeme počítat, že máme zjistit, že nás zajímá kosinus toho úhlu a my víme, že má být roven, méně jedné, že má být roven nule, tak kosinus má být roven nule, protože ta reálná část je nulová, zatímco sinus toho úhlu má být roven méně jedné, tak, protože máme kosinus fi plus i krát sinus fi, takže ta imaginární část má tam sinus fi, takže to je méně jedna. Tak, takže hledáme takový úhel, kde je fi nula a sinus fi méně jedna, tak kosinus je 0 pro dva různé úhly, a to pro úhel 90 stupňů a 180 stupňů. Ale aby sinus byl méně 1, tak to splňuje jen ten jediný úhel. To je právě tedy ten, který vidíme, a i když si prostě ten obrázek nakreslíme, že je to 3 poloviny pi. Takže fi se rovná 3 poloviny pi. Tak. No. Takže máme úhel, můžeme tedy zapsat, že minus 8i je 8 krát kosinus 3 polovin pi plus i krát sinus 3 polovin pi. No. A teďka, pokud si pamatujete na to, jak jsme prováděli obecné řešení, tak to aplikujeme na tento konkrétní příklad a dostáváme, že tedy x je rovno. Napřed odmocníme osmičku. A třetí odmocnina z osmičky, to je dvojka. 2 na třetí je 8. 2x, 2x, 2. A 8. Takže třetí odmocnina z osmičky, to je dvojka. To bylo docela snadné. No a teďka co s tím úhlem tedy? Takže máme kosinus, ten úhel, 3 poloviny pi. A my víme, že ho jednak musíme vydělit tím, čím tou mocninou x, čili trojkou. A budeme přičítat jakési 2kπ. No a to stejné bude tady zase úhel, to teda i krát sinus zase to stejného úhlu. 3 poloviny plus 2kπ a to celé lomeno 3. No. A teď k, tedy za k budeme dosazovat čísla
za k budeme dosazovat čísla jaká? 0, 1 a 2 do n méně 1, čili do 3 méně 1. Za k budeme dosazovat čísla 0, 1, 2. No. A ten úhel, který tady máme, vypadá dost ošklivě. Je dobré si to převést na zlomek, na, abychom neměli zlomek ve zlomku prostě. To je pak, s tím se pak daleko lépe počítá. Takže ten úhel, co tady máme, nový argument, toto, můžeme přepsat. Když si to převedeme, abychom měli jenom jeden, abychom neměli zlomek ve zlomku, tak tady 2x3 je 6, takže budeme mít potřebujeme šestiny. Máme 3 šestiny pi, to je ten první člen. 3 šestiny pi. No a ten druhý člen, to je 2k pi lomeno 3, a my chceme zase na šestiny, takže musíme ho rozšířit dvěma. Takže abychom dostali 3x2 je 6, a 2x 2k pi je plus 4k pi. No. A ještě to trochu přepíšeme, když to pi vytkneme před zlomek, tak dostaneme 3 plus 4k plus 4k a to je šestin krát pi. No, teď se nám to bude docela dobře počítat, protože když za k dosadíme 0, tak ten druhý člen vypadne, máme 3 šestiny pi. Když dosadíme jedničku, máme 7 šestin pi a když dvojku, tak máme 3 plus 4 krát 2, čili 3 plus 8, to je 11 šestin pi. No, takže pojďme na to. První odmocnina, nebo s indexem 0, protože za k budeme dostat 0, proto index má 0, proto index je 0, tak máme dvojku, to je ta absolutní hodnota, ta bude u všech odmocnin stejná, protože, jak jsme si říkali v tom minulém videu, všechny leží ve stejné vzdálenosti na jedné od počátku, na kružnici s poloměrem právě třetí odmocnina z osmi, což je 2. No, a teď tedy máme, jaký úhel. Když dosadíme, budeme dosazovat semka, protože to je právě ten nejpřijatelnější tvar, za k dosadíme 0, tak máme 3 šestiny, to je 1 polovina pi, takže kosinus pi půl plus i krát sinus, a ten úhel je právě stejný, takže nemusíme znovu počítat, sinus pi půl. No, to je v goniometrickém tvaru, ale protože ten úhel je relativně pěkný, tak nic nám nebrání ho převést do tvaru algebraického. Tak, kosinus pi půl je 0. To je úhel, nebo možná, když si představíte, pi půl 90 stupňů, takže to vlastně ičko, když nehledíme na tu dvojku, když vynásíme dvojku, budou to 2i, ale i když to uděláme postupně, kosinus pi půl, že je 0, a sinus pi půl je 1, takže i krát 1, tak se k tomu dopracujeme nakonec. 2x 0 je 0 a 2x i krát 1 máme 2i. Ale pokud se představíte, tak je to vidět rovnou. Tak. To byla první odmocnina a jdeme na další. X1, za k budeme dosahovat jedničku. Absolutně to je tedy pořád 2. A teď máme kosinus. Když za k dosadíme jedničku, máme 3 plus 4 lomeno 6, to je 7 šestin. Takže máme 7 šestin pi. 7 šestin pi plus i krát sinus 7 šestin pi. 7 šestin pi. Tak, fajn. Teďka, když to chceme převést do algebraického tvaru, tak je dobré si zase představit, jak to vypadá, když si to zakreslíme. UL 7 šestin pi je to o něco víc než 1 pi, čili o něco víc než 180 stupňů. Ten UL je nějak takovýto. Takže to číslo leží ve třetím kvadrantu. A ve třetím kvadrantu je kosinus i sinus záporný. Jo? Máme kosinus je na této ose, to je kosinus, sinus na y-nové ose, ale oba dva, kosinus i sinus, jsou ve třetím kvadrantu záporné. No a teďka ale ještě ten úhel, jaká bude hodnota kosinu a sinu. Tak, podle mě nejjednodušší variantou, jedna z možností je si to pamatovat přesně, ale já si myslím, že to není potřeba, když si představíte
trojúhelník rovnostranný, ze které se to odvozuje, který má délky stran 1. Tak, tady máme pravý úhel a tady je úhel 60 stupňů, protože se jedná o rovnostranný trojúhelník, a tady právě ten menší úhel, to je úhel 30 stupňů. To je to pi šestin, co nás zajímá. No, a výška v rovnostranném trojúhelníku o délce strany 1 bude odmocněna ze 3 polovin. Tady máme Město sem nevleze, takže napíšu na šipku. Odmocněna ze 3 polovin. Zatímco, toto je půlka základny, to je 1 polovina. Tak. No a kosinus to je přilehlá, takže odmocněna ze 3 polovin ku 1. To je odmocněna ze 3 polovin. Takže, můžeme psát 2 krát kosinus. My víme, že ta hodnota v absolutní hodnotě by byla odmocněna ze 3 polovin a zároveň víme, že má být záporná, čili minus odmocněna ze 3 polovin. No a sinus bude 1 polovina, to je úhel protilehlý. Úhel protilehlý. Tak. To je 1 polovina a zase minus 1 polovina, jsme ve třetím kvadrantu. Tak. No a když to roznásobíme tou dvojkou, tak nám vyjde velice pěkné číslo. Minus odmocněna ze 3, méně i. A máme druhý kořen. A teď jdeme zjišťovat poslední. Tak. Ten bude mít, pro ten budeme za k dosazovat dvojku. Takže jaký úhel dostaneme? 4 x 2 je 8 a 8 plus 3 je 11, takže 11 šestin pi, to je ten úhel. Kosinus 11 šestin sinus 11 šestin pi plus i krát sinus 11 šestin pi. Tak. No. A teď to se chceme převést do algebraického tvaru. 11 šestin. 11 šestin skoro 2 pi, tak ten úhel teďka je nějaký takovýto. A ve čtvrtém kvadrantu leží to číslo, ta odmocnina. Ve čtvrtém kvadrantu kosinus je kladný. Kosinus je xová souřadnice, takže to je tady v pravé polovině, když to tak řekne, v pravé polovině kladná, ale záporná, takže máme kosinus kladný. A sinus je záporný, ten je zase dole záporný, nahoře kladný. Takže kosinus kladný. A když se podíváte, zase základní hodnota je, když máme 2 pi minus 11 šestin pi, dostaneme zase pi šestin. A ten úhel máme zase tady ten menší a přilehlá je kosinus je odmocněna ze 3 polovin. A my víme teďka, že to má být kladné, čili odmocněna ze 3 polovin. No a sinus má být, že má být záporný, čili minus 1 polovina i. A zase roznásobíme dvojkou a dostáváme odmocněna ze 3 minus i. Minus i. No a jsme hotovi, máme všechny tři odmocněny ze 3. Všechny tři třetí odmocniny. Odmocniny z minus 8i. Tak. První je 2i, druhá je méně odmocnina ze 3 méně i, a třetí je odmocnina ze 3 méně i. No. A teď si pojďme ověřit, tím, že si to nakreslíme právě, že si ty odmocniny zakreslíme do Gaussovy roviny. Měli by tady tvořit rovnoramený trojúhelník. Tady budeme mít reálnou osu, tady imaginární. No, všechny mají poloměr 2, takže když tady naneseme 2, dostaneme tak. A na imaginární osu zase 2, tady má být minus 2 tady samozřejmě. No, teď se pokusím nějakou takovou kružnici nakreslit přibližně takto. A všechny ty tři odmocniny na ní leží. Zatímco to číslo, ze kterého jsme dělali odmocninu, to bylo minus 8i, leží někde na této ose, někde dole tím směrem. No. Takže první máme 2i. To je docela v pohodě na zakreslení. 2i je tady. No. A teďka máme méně odmocněna ze 3 méně i. Tak, my víme, že leží na té kružnici a že
Že odmocnina ze 3 se docela jako blbě tady hledá někde, ale minus i je jasné kde, minus i je tady. Takže víme, že y na složenice je minus i a že je to, že x je záporná, méně 3, méně odmocnina ze 3. Čili na této straně bude ležet ten druhý. Tady je x1, toto bylo x0. No a když se podíváte na x2, tak zase y složenice je minus i. A xová teďka je odmocnina ze 3, čili kladná, takže jdeme na kladnou stranu xv a tady dostáváme x3. A když se podíváte, ty úhly opravdu sedí tady. V prvním případě ten žlutý, o x0, ten má úhel pi polovin. Jo, fajn. A ten oranžový, 7 šestin pi. 7 šestin pi, to opravdu odpovídá, je to o něco víc než pi, než to 80 stupňů. A třetí, ten fialový, x2, ten má mít UL 11 šestin pi, což je zase evidentně správně. No, a když se tedy to podíváte, tak vidíte, že rovnostranný trojúhelník se nám povedl. A evidentně se tady se nám to podařilo řešit správně. Samozřejmě mohli bychom ještě, pokud byste měli třeba opravdu hodně času a chtěli si ověřit, že to sedí, můžete každé se chtít se umocnit na třetí a uvidíte, že vám vyjde minus 8i.